dobrý den, mě jmenuji Dominika Pašková a jsem lektorkou angličtiny a zároveň také jednatelkou Perfect World jazykovky se srdcem, která sídlí v Plzni. Já vás moc vítám u svého dalšího anglického tipu. Dnes se spolu podíváme na to, co to vlastně přesně znamená v angličtině, když řeknete very like. Pokud už jste někdy řekli větu typu I very like dogs, nebo něco takového, tak byste určitě měli vědět něco o tomto, měli byste vědět, zda je to vůbec správně, či zda to správně není a jak to případně správně říci. Tak, a tuto vazbu very like, případně nějakou větu typu I very like dogs, je něco, co od svých studentům celkem často slyším. Téměř každý takový, bych řekla spíš začátečnický student, řekne větu typu I very like dogs a myslí si, že říká mám velmi rád psy. A ve skutečnosti to říká, když to přeložím úplně do slova, tak I je já, very je velmi, like je mít rád a dogs jsou psy. Jenže tahle věta správně není. Není správně, není přijatelná a nikdy nemůžete říct I very like nebo někdo jiný very like a myslet si, že říkáte, že má někdo něco velmi rád. Toto není správně. Proč? Slovo very znamená skutečně velmi, ale nemůže zesilovat sloveso, nicméně pouze přídavné jméno. A za slovem very vždycky musí následovat přídavné jméno. Říct si tedy musíte, nebo můžete, například very good, což znamená velmi dobrý, nebo very happy, což znamená velmi šťastný, nebo very sad, což znamená velmi smutný. Takže můžete například říct větu she is very happy. She is very happy znamená, že ona je velmi šťastná. She is very happy. Ona je velmi šťastná. Také za tímto přídavným jménem můžete používat ještě podstatné jméno a říct si například větu he is a very good teacher. He is a very good teacher. Znamená, on je velmi dobrý učitel. Takže za tím slovem very můžete použít buď přídavné jméno, například very happy, very good, anebo přídavné i s podstatným jménem. V tomto případě nesmíte zapomenout na člen, který se vyskytuje ještě před tím very. A můžete říct si například he is a very good teacher. On je velmi dobrý učitel. Ano, to jsme tedy zesílili přídavné jméno, a případně jsme za něj ještě mohli dát i podstatné, ale very neumí zesilovat sloveso. Pokud chcete říct větu mám velmi rád psy, tak musíte říct tuto variantu. I like dogs a lot. I like dogs a lot. Znamená přesně to, co chcete říct, když chcete říct mám velmi rád psy. A lot je slovo, které klademe vždy na konec a které zesiluje sloveso. Takže I like dogs a lot znamená mám hodně rád psy. Nebo můžete říct my children like our garden a lot. My children like our garden a lot znamená, že moje děti mají naši zahradu moc rádi. Moje děti mají naši zahradu moc rádi. Nebo mají velmi rádi naši zahradu. Takže pokud chcete zesilovat sloveso, to znamená říkat, že máte něco velmi rádi, tak musíte používat a lot, které kladete na konec věty. Nikoli slovo very, které zesiluje přídavné jméno. Držím vám palce, ať si toto pamatujete, ať to správně používáte a budu se brzy těšit u některého ze svých dalších tipů. Na viděnou.